Okay. Připravím pro tento let's play. Čekat tady, vítejte u dalšího dílu Starheim Simulatoru 2015. Yes, po velmi dlouhé době, já vím, že jsem se nadlouho odmlčel, ale teďka jsem vydal video se speciálem s tím super novým mikrofonem, který už v dnešním let's play používám, takže zkoušel jsem to, myslím, že to audio je fakt dobrý, doufám, že bude dobrý, snažím se mluvit jakoby přímo do něj, aby to bylo samozřejmě co nejlepší, ale vy ho doufám na videu neuvidíte, tak nějak jsem se tady půl hodiny snažil nastavit kameru, takže je to myslím perfektní. No, na co se dneska vrhneme? Vrhneme se na video se simulátoru samozřejmě, který jste takovou dobu chtěli, ale dneska tady máme hned dvě novinky na jednou, na který jsem takovou dobu čekal, abych je mohl natočit, aby to bylo něco speciálního a netočili jsme furt to samý dokolečka. A konečně tady máme něco českého a ještě k všemu slovenskýho najednou. Takže máme tady Hektora řady 721, neboli Velký Hektor. OK. Vyplnil jsem nahrávání. Vydeš tak vyring. Takže dáme opanové a zběrám zpátky z tvého účastného videa, protože jsem vyplnil nahrávání, jelikož když máte několikrát za sebou shift, tak se vám otevře funkce jedním prstem, což Windows umožňuje. Já to nestáším, pořád jsem se dostal k tomu, abych to vypnul a teďka mi to postralo celý nahrávání, který se mi vyplnul a musel jsem celý simulátor zpínat znova dvakrát. Úžasný. Takže se do toho konečně vrhneme. Máme tady toho našeho úžasného norka, jak už jsem říkal, je to přezdívka, kterou mu dali v depu, mám takový pocit. Je to tedy lokomotiva ČR, dokonce tam sedí chlápek s ČR vestou, což je dokonalý, nebo bundou, spíš bych řekl, že to je bunda. Takže jak už jsem říkal, je to lokomotiva 721, neboli Velký Hektor. Ve starém označení je to T458, maximální rychlost 80 km za hodiny, provozní hmotnost 74 tun, výkon 552 kW a maximální tažná síla je 186 kN. To jsou takový ty technické údaje, které jsou pro někoho důležitý, pro někoho nedůležitější, nedůležitý, spousta lidí to samozřejmě ví, kdo to neví, tak se teďka rozvěděl, ale pro mě taková nejzajímavější věc toho všeho je asi, že těhle mašin, jako ne přesně tohohle nátěru a těch norků, že jo, ale řady 721 se vyrobilo 285 kusů, ČKD vyrobila 285 kusů těhle mašin, což je jako podle mě docela masakr. No, já myslím, že se na to můžeme polinku vrhnout, takže už si konečně vlezeme na stanoviště. Bomba! Tak. Co nás dneska čeká? Uděláme to takový speciálnější, respektive smícháme tam všechno možný, to znamená nejdřív v začátku si uděláme krátký posun, sestavíme si soupravičku, samozřejmě z začátku oživíme Hektorka, abyste viděli, jak na to, není to vůbec nic složitýho, ten Hektor je fakt docela jednoduchý, musím říct. No a si sestavíme soupravu, tak tu dám takovým malinkým timelapsem a potom samozřejmě vyrazíme. Takže první, co uděláme, když vlezeme do mašiny, tak si tady musíme podívat z okna, musíme otevřít tady tu bednu, tady tu s elektronikou a ta je úplně luxusní, vezmete za tu kličku a prostě táhnete k sobě, jo, všimněte si toho zvuku, to je luxusní. No, tady je toho vymlodovaného spoustu, ale jediná věc, se kterou se dá jakoby šáhnout, se kterou se dá hejbat, pokud se nepletu, je jediná skutečně, tak jsou tady baterie, odpojovač baterie, takže to zapojíte samozřejmě. Zase můžete zavřít bydlo, můžete si to nechat otevřený, ale nevím, k čemu by vám to bylo. Tady naběhne samozřejmě proud v bateriích a tady tím úžasným tlačítkem si můžete tady zapnout ventilátor. Jej! To je to nejdůležitější z celý tý maštěny, jako vážně. Ne, to nechám vypnutý. A nebo ne, nechám to, on to nedělá žádný zvuk, tak ať to tady hezky fouká. Asi se to vůbec nefouká na mě, ale... No jako já bych chtěl, aby to foukalo na mě, že jo? Ono to fouká někam z okna zavřenýho. OK, tak fajn. Co dále? Oživit lokomotivu. Jednoduchý. Prostě tady máte dvě černé tlačítka, tlačítko stop, tlačítko start. Pff, nic víc nepotřebujete. Takže tlačítko start samozřejmě zmáčnete a držíte, musíte držet, dokud lokomotiva nenastartuje. Takže samozřejmě, když se tnou olejový čerpadla, který motor pořádně promažou a bla, spousta věcí se tam děje ve strojovně, až ke konci lokomotiva konečně nastartuje. Já se ještě stiším zvuky, posluchátek. O čem to bude docela řvát? Teď se buď něco pokazilo, nebo slyším zvuky ze hry. A, výborně. Tak, dá se, že to tlačítko, když přestane ten zvuk toho elevého čerpadla, tak musíte pustit, aby to nastartovalo. Jo. To si nejsem opravdu jistý, jestli to tak je i ve skutečnosti, ale tady to tak rozhodně je. Takže jakmile doběhne zvuk olejového čerpadla, pustíte tlačítko start. Super, takže lokomotivu máme oživenou, dělá pěkný bordel, asi slyším zase ty zvuky trošku. Co teďka? No rozhodně odbrzdíme ruční brzdu.
tom jsem já odborníky nechat zabržděnou. To jako v tom simulátoru vždycky nechám zabržděnou a pak jako ty jo, ale to vůbec nejede fakt. A lokomotiva nám už začíná ujíždět, což je super. A to, že se zabrzdíme přímočnou brzdu a zvláštní začíná ujíždět, když máme dofoukaný druhový potrubí na 5 barů a máme brzdič v poloze rychlo. On by měl být v závěrném režimu, ale není. No, dále musíte se takhle zvednout šipkou doleva, nebo tam zajet šipkou doprava, nevím, prostě si změnit pohled. A tady máte takovej zámeček, respektive je to klíček, kterým otočíte a tím si odemknete tady brzdič BS2. Draco BS2, super, tak. Pak už stačí jen lokomotivu odbrzdit. Což se teďka vlastně neděje, protože ona byla odbrzděná. Tak. No, zvláštní, protože co vím, tak závěrný režim je tady. Mám takový pocit. Tady vzadu je rychlobrz, takže jo. Samozřejmě. No, takže to ještě dofoukáme, aby jsme si to procvičili. Doufám, že vám to kompresor potom dobouchá. Tak, co máme dále tady? Tady je osvětlení rychloměru, takový hezký, zelený, že ano. Malý a velký podsvícení, tak já si to nechám zapnutý podsvícení. Osvětlení přístrojů. No, to si taky rozsvítím. Si to není potřeba, osvětlení stanoviště. To není potřeba, i když... Já nevím, on je takový hezčí, no. ne, nechám to vypnutý. Ono to ještě klesá FPS při nahrávání. Samozřejmě, reflektor přední, ten nepotřebujeme, není noc, že ano, reflektor zadní taky ne. A potom, poziční světlo zadní. Pojďme světlo zadní, takže jelikož jsme teďka posun, tak si všechny světla dáme na druhou polohu, což je takhle bílá na každou stranu, samozřejmě posunujeme, tak. No, co teďka zbývá, postavím se blokovou cestu a vy se budete dívat, jak já tady posunu, aspoň minimálně chvilku. Udělám si takový malinký timelapseek, protože jinak bychom tady čekali asi, ne, přesně, měl jsem to dobře, jako dlouho, než bych tady celý přeposunoval, to video by bylo opravdu dlouhý, takže já se to pokusím se nejdřív, takže. Posun od teď. Ah!
Takže jsem tady zpátky, posun máme hotový a můžeme vyrazit na cestu. Ještě tady mám pro vás pár věcí, které vám postupně za jízdy budu říkat, jak už mě tak znáte, abychom se měli o tom povídat, takže bla bla. No, takže, jak jsem říkal, posun jsme udělali, máme tady dvě cisterny. Nevím, jestli jsou naložený, ty nevím, ale vím, že tady máme potom 3-4 plný eska, uhláky a samozřejmě nesmí chybět duck, že ano. Tak, souprava spojená, zkouška brzdy udělaná, už jenom postavíme návěstidlo. Ano, a můžeme vyrazit, dámy a pánové. Takže, přímo jenom brzdy odbrzdit, zařadit směr a jedeme. Jinak ten hluk, co teďka přestal, tak to byl prosím vás kompresor, jo? Abyste viděli, co dělá takový hrozný bordel. No šup, berem za to. Jinak, jestli se vám někdy zdá, že z nul jedu rovnou na dvojku, na tu jedničku prdi, tak to je kvůli tomu, že vlastně na první rychlostní stupeň, jestli tomu tak je u této lokomotivy, nejsem si tím úplně jistý, je, že v podstatě na první rychlostní stupeň jen připojíte motor na volnoběh k trakčním motoru. Jinak, abych samozřejmě zapomněl říct, je to diesel elektrická lokomotiva, takže má dieselový motor, který vyrábí přes alternátor energii, která, elektrický proud, jo, tady bych mohl zasnout ty světla vzadu, ne, tak přesně na druhé straně, tak, tady vyrábí elektrický proud a ten pohání ty trakční motory, který by měly být pod každým podvozkem 2, to znamená celkem 4 na mašinu. A když vlastně dáte první rychlostní stupeň, tak by to mělo být tak, že pouze k tomu volnoběžnímu režimu toho dieselového motoru, který vyrábí furt stále nějaký proud přes alternátor, jenom připojíte ty trakční motory. Takže vlastně tím nezvýší ten výkon toho dieselového motoru, ale jenom je tam takový ten počáteční proud, který generuje při tom volnoběhu. A až na druhý rychlostní stupeň vlastně zvýšíte otáčky motoru. Takže s takovýmhle nákladem na tu jedničku se rozjíždět jako není úplně nejlepší nápad. Proto já už tam mám teďka tyho pětku, ať to trošku sviští, ne? Nebudem tady čekat tyhle 20 let, přece na to než to rozjede. Takže, jinak předtím jsem se možná trošku seknul, samozřejmě říkal jsem, že u lokomotivy 721 je nejvyšší rychlost 80 km za hodinu, je to tady i napsaný, ale tady je 60. Takže jsem z toho teďka trošku zmatený. Teď nevím přesně, jestli to náhodou není jenom u tohohle konkrétního, u tyhle konkrétní lokomotivy. Nebo u všech těch, fakt si tím nejsem teďka jistý, to vám asi nepovím. Samozřejmě že určitě vím, že se mi někdo chytřejší ozve v komentářích s odpovědí, takže už se těším. A jinak, vlakovou cestu bychom měli mít postavenou, jedeme do stanice, Čremošné. Ze stanice, samozřejmě, ty bylo tam napsané, že to nepamatuju, Divjaky, ano. Jo, já bych se teďka pokazil. No, já jsem se tady chtěl jenom ještě na něco podívat, ale radši to nebudu dělat, protože jsme v simulátoru a mě by se zase celý vyplo, takže radši na nic nebudu šát, to bude nejlepší. No, vzhledem k tomu, že máme takový náklad, tak pochybuju o tom, že se vůbec dostaneme na tu 60 km rychlost. Vzhledem k tomu, že máme celkem, hele, ale teď to zrychluje, že máme celkem naložený vlak a myslím, že jsme teďka jeli do kopečka slušného, do stoupání. A teď možná ještě stále jedeme, teďka zase pojedeme do stoupání, takže už bych se mohl pomalinku ubírat, ale schválně jo, ale já dám naplno a uvidím, jestli přesáhneme tu 60, kusá to zvědavej. A ne, drží se na 60, o pozor, 61, to by mělo být už vlastně 65. Šup, jedu, to náš víc ne, tyjo, trapáku, jedem. Tady je samozřejmě plná 90, my si celou cestu potáhneme těch 60, což je skvělý. Teda pokud se vůbec těch 60 potáhneme, možná ani ne. co to tady máme na vsemí hezkýho? To jde palibeň, prosím. Nedokážu to přečíst, sorry, nedokážu to rozluštit, není to takový kvalitě. Ale můžeme se tady samozřejmě porozdínout po stanovišti, možná když jsem posunoval, tak jste si všimli jedné věci. A to ta, že když si tady stoupnu takhle, tak jdou otevřít dveře, ano dámy a pánové, jdou otevřít dveře, což je úplně úžasný, samozřejmě se tím zvýší hluk jak svině, což je taky jedna z úžasných propracovaných věcí na tomhle modelu, je to blbůstka, ale prostě když otevřete okno nebo dveře, jo, slyšíte změnu toho zvuku, že opravdu když otevřete okno, tak sem jakoby do toho stanoviště jde ten vnější zvuk, takže se logicky zvýší vlastně
logicky zvýší hluk na stanovišti, což je úplně blbůstka, ale luxusní věc, jo. No to stane to samý, že jo, stejně tak ty dveře, který ale už nejdou otevřít pocit, protože tam není vidět ta klika, nedostanu se k ní. Dále samozřejmě, co jde na stanovišti, jdou snídla, jestli mašinou jdou i stěrače, starý naslačený vzduch, jsme vůbec na vzduch, luxus. Jinak s ničím jiným se tady asi moc dát hrát nedá, tady ani to snídko není, jak tak koukám, z okna, škoda, že se nemůžeme vyklonit z okna, to by bylo fakt fajn, jako no. Tohle by taky bychom s tím měl jít nějak zvednout, tady to nejde, mám takový pocit. No, my si tak jako v klídečku pokračujeme do Černomošného, že... Čau chlape, jak to jde? Dobrý, ne? Další přejezdy. Já taky přemýšlím, jestli bych to tady trošku, to video trošku teďka nezrychlil. Co myslíte? Páč, tady pojedeme jako opravdu dlouho. Teda aspoň když se pojedeme táhnout tohle rychlostí, tyjo. Bože. No, já se zase snažím rozpomenout na pár věcí, které jsem tady o tom chtěl říkat, takže tady mezi tím budu mlejt samozřejmě ty svoje kraviny. Můžeme se tím prohlídnout pohledy na této mašině, takže... Tohle... To vážně, je tohle houkačka. To si děláte srandu. Tak to je hustý, to jsem sám nevěděl, že tady je houkačka dělaná takovým způsobem. Ale no tak, já myslím, že tady jenom má je klasický tlačítko někde. Ale jak to koukám, no tak to je hustý, to ani sám nevím, že je, tyjo, na Hektorovi. Nebo teda minimálně na tom Norkovi. Tak to je fakt skvělý. No, víme, na návěstě to očekávají 40, protože za chvilinku budeme přijíždět do odbočky, kde budeme přejíždět na jinou kolej, respektive na jinou část tratě. Takže bychom měli trošičku zpomalit na těch 40, že ano? Protože já už pomalinku začnu obírat výkon, no tak možná samo vyjde. Když už správně bychom měli těch 40 tady u toho návěstidla. Ale ono to možná vyjde, jako jo, podle toho, jak rychle to samo zpomalí. No ne, trošku si přibližíme, že ano? No to ne, to ježišmarja, to zpomaluje až moc rychle. Že by to bylo očekávě 60? Aha, nebo to bylo očekávě 60, Ale teda mně se zdálo, že to bliká pomalu. No, moje blbý zdání, v pohodě. Prdnem tam zase nějaký výkon a trošku to rozjedem. Takže vidíte, přijíždíme přes odbočku, která má nějaký název. Horná Štubňa? Ano, no dolá, jsem to předtím přesně. Dolná Štubňa odbočka. A já, jelikož musím říct, se na Slovensku moc nevyznám, tak vám o této trati sám moc nepovím, jenom vím, že to je ŽSR 170. A je to z Banské Bystrice do... Fakt nevím, abych nekecal, jestli do tého dolní Štubně nebo do horní Štubně. Wow, tak tenhle pohled je hustý. Tahle trať je hrozně hezká, ty slovenské trati jako vůbec všeobecně jsou hrozně hezký a už jenom v tom, v těch prudkých obloucích prostě a stoupání. No, já si sednu tady takhle. To možná bude hezký. Hele, tady mám nějaký koště, koukám. A tady jsou dokonce zastavený dveře nějakým stolkem. Že jo? Ha, tak to je skvělý. A to on možná půjde sklopit a možná půjde jít ven. Mělo by, možná. Ten Hektor je takový zvláštní v tom, že vlastně do kabiny se vchází tudy, tady těma dveřma. A těma se samozřejmě zase vychází ze stanoviště, jsem chtěl říct. A pak samozřejmě způsob, jak se dostat tady na tu plošinu, je buď tady dveřma ze stanoviště, jak vidím, tak to teďka moc nejde, anebo zvenku, že jo. No já si zase sednu tady zpátky. Takže to jsme si projeli asi všechny pohledy, které jsou k té mašině. Kolik jedem? No, 50. No, takže hodně rychlý. Nechlo, to je samozřejmě záznamový rychloměr. Proto slyšíte to, co vykáží. Jo, a takovej skokovej bych řekl, protože vlastně on neumí vám ukazovat po jednom kilometru nebo po dvou, on to skáče rovnou po pěti, mám takový pocit. Nebo po míň, teď nevím přesně. Jo, ale prostě vlastně ta ručička dělá takhle, jo. Nejde postupně prostě od 0 až do 80, ale vlastně skáče po těch stupínkách. A teďka to vypadá, že jedeme možná z kopce. Ne, zase jedeme do stoupání. OK, zase do stoupání, takže to moc nerozjedeme. Já tady chudák se turkem furt na 8 stupeň a moc mu to nejde, teda musím říct. Ale teďka jako fakt začíná moc hezká část té tratě. To já, když jsem tady jel poprvé, tak jsem si ji moc užíval. Doufám, že se vám to taky bude líbit.
vy samozřejmě, kterou tu trať znáte z reálu, nebo už ty jeli simulátor, tak víte moc dobře, jak je moc hezká. Ale teďka to pro ty vás, kteří ještě nejeli, tak uvidíte, jak je úplně nádherná. Mně se to líbí, protože taková to, jako by si jedete tou půvozovkách, pomalou rychlostí, prostě s mašinou, s nákladem, řežete tady oblouky, jo, přes mosty, uprostřed lesů, tohle je taková krásná krajina prostě na projetí se. Sakra, já musím přijít na to kterým pohledem, takhle a doleva, jasně. A abych si mohl koukat s těma okýnkama, protože to musím říct, že na těch mašinách, který mají vlastně kapotovou, že mají vlastně tu strojovnu jakoby před sebou, tak jde tam vidět trošku prd. Dozadu u toho Hektora je to super, že má takhle tři velký okna, nepřekáží mu tam žádný agregát, motor, žádná další kastle, prostě nic. Ale na tuhle stranu hold je to blbý, no. Takže si budu potřebovat mezi těma okýnkama, abyste měli co nejlepší výhled. A teď můžeme jít zase zpátky, výborně. Jak tenhle pohled je takovej málo volnej, ten je takový dost omezený, ale tenhle, tady tím se můžete pohybovat po celý tý kabině, no. A výborně, tady projíždíme okolo velké betonové zdi, která tady drží horu, aby nám nespadla na hlavu. Teď ani nevím, kolik se tady má jet, 75, no jasně 1,56, takže jako v pohodě. Myslím, že za celou dobu nebudeme muset brzdit, asi až v koneční stanici, protože ten Hektor to prostě navíc nevytáhne. Tak příště jsme to možná mohli dát třeba s Dragulinem nebo s něčím takovým, ten už tam tu rychlost trošku vytáhne, ale říkal jsem si, tyjo dámy a pánové, vyšla nám Hektor, vyšla nám 721, taky rovnou prdnem na tu trať, ze kterou měla původně vyjít a projedem si to, ne, konečně, tyjo. Samozřejmě, nebudem to jezdit s ničím jiným, zase je to samozřejmě český model, a já ty český samozřejmě jezdím nejradši, protože jsme Češi a Slováci, ne, tak samozřejmě ty naše modely jsou nám nejbližší a nejlepší, ne, nebudeme tady jezdit nějaký Němce, sakra, když Dragulini u nás kdysi tak jezdívali, ale nevyráběli se u nás, že jo, nebyla to česká produkce, teda, abych nekecal, jo, tohle vám neodpřísáhnu. Možná, že se u nás vyráběli, ale tím se nejsem ani trochu jistý. Vím, že se u nás vyráběli Sergeje. Myslím. Vím, že jsme vyráběli pomeranče a pak nám to vlastně Rusko, protože Sovětský svaz, že on nám to zatrhnul, že pomeranče vyrábět nebudeme, že vlastně my můžeme vyrábět lokomotivy jenom do určitého výkonu a od určitého výkonu už se to vyrábí v Rusku. Takže ani Sergejové se u nás nevyráběli, to se všechno dováželo z Ruska vlastně, no. A my jsme kvůli tomu museli přestat vyrábět pomeranče. Parádní věc. A jinak, kdyby někdo nevěděl, co je to pomeranč, tak tady máte fotku. Doufám, že jsem to zapomněl, jestli ano, tak vám ji dám možná do popisku, jestli na to zapomnu aj tam, tak sorry, moje paměť je blbá, takže se připomeňte ještě v komentářích, ale určitě každý z vás si umí napsat do vyhledávače lokomotiva pomeranč. Označení, tyjo, bych zase kecal. Já si to nepamatuju všechno, to je taková o studách, jo. To se asi nespomenu, to se přiznám, že si asi nespomenu. Tyjo, tady prudy tam od voka k oknu. No, nevadí. Otevřím si okýnko. Ať máme lepší požitek z jízdy, respektive ze zvuku, že ano. Tyjo, ani moc nehoukám, koukám, to je špatný se mnou, co? Ne, zase to zavřeme. Tyjo, teď už býváme si jenom kousíček, abych se neplétl, tak bychom tam za chvilinku mohli bejt. Snad, myslím. Jinak, co bych k tomu modelu jakoby ještě simulátorově řekl, jsou tady propracovaný ještě spousta úžasných věcí. Jedna z nich je, co vám můžu ukázat třeba hned, je, že nám tady zase chybí, teda mě tady chybí most, ano, úžasný. Je, že když snížíte výkon, tak dívejte se tady na to, jo, to jsou kiloampéry vlastně, odběr trakčích motorů. A když zvýším výkon, tak vidíte, jak ručička jemně se zvýší. A tady to není moc dobře vidět. To jsou prosím vás otáčky motoru. No, tak já to udělám jinak, já to schodím úplně na lůd, tam to bude vidět krásně. Tak, výborně, takže zvýšíme pomalinku výkon, třeba na 6. Víte? Kilompady zvedaj. A pak postupně zase trošičku se vrací zpátky. Teďka to není tak dobře vidět, při tom rozjezdu je to vidět krásně, protože teďka ty motory využívají opravdu všechen ten proud. Protože ten náklad je prostě těžký. Výstraha, jo. Kámo, jak to, že výstraha? Teď tam má postavení správně tu cestu. No, možná pojedem proti stu, jak tak koukám.
protože já to mám postavený dobře. Tlačítka na mě nereagujou, já vám to potom ukážu ve stanici, jak to krásně vypadá. No, teďka to moc vidět není. Měli bychom trošku začít brzdit, ale jestli tam bude na vesle stůj, tak to, no samozřejmě. Jo, ona je tam přivolávačka. Aha, no samozřejmě. No, takže si trošku brzdíme podle předpisů na 40 km za hodinu. Ale neměla by tam být přivolávačka samozřejmě. Je, to už se brzdí moc. Sakra, no, to nevadí. Tak teďka to možná bude vidět, schválně jo, hele. Vyšíme výkon. Kilompáry stoupaj. A už zase, vidíte, jak pomalinku klesaj, jo. To je, to vím, že mi říkal kamarád, co se týče autorů, takže tohle jsme to řešili nějak strašně dlouho, jak to udělat, aby to bylo reálný. Protože v reálu samozřejmě nedáte výkon motoru tolik a ty kiloampéry prostě nejedou furt, protože vlastně ty motory, to je takový složitý popis, ale já se to snažím nějak zjednodušit prostě. To je, když si doma pustíte zářivku. Jo, to je takový jednoduchý příklad, bych asi řekl. Zářivku, když rozsvítíte, tak na to nastartování ono spotřebuje v jednu chvíli hrozně moc proudu, ale pak už běží úplně na minimum, protože už se tím jenom udržuje při tom svícení, ale na to nastartování je to potřeba. Stejně tak je to s trakčníma motorama, prostě vy je potřebujete nabudit, aby se roztočili a ve chvíli, kdy už mají nějaký určitý otáčky, tak se v nich vytváří další indukovaný napětí a tím pádem u ní už potom spotřebovávají vlastně míň proudu. Jednoduchý, no. Takže vlastně, když vy zvýšíte výkon dieselového motoru, tím pádem i v tom agregátu, tak trakční motory si berou maximum, co můžou, ale potom už to se jakoby vlastně se snižuje. No je, teď jsem tady, tyjo, mimo tu mapu. Můžu se kouknout, co je tady, stromy. To je skvělý. No, dámy a pánové, my jsme v poslední v naší koneční stanici v Čremošném. Že, jestli se nepletu, tady to ani nikde není napsaný. Sakra, já jsem si kouknul na mapu, jestli vám nekecám. Ano, Čremošné, samozřejmě. Tady vyhodíme náš super náklad. Je tady před tím peronem, bych to už mohl zapíchnout. Jestli se mi to podaří. Aby jsme tam zbytečně nevyjížděli lidem. No. Jo, vyšlo to. Úplně perfektně, skvělý. No, dámy a pánové, doufám, že se vám tento díl po dlouhé době líbil. Ukázali jsme si tady super stroj, jeli jsme jednu z krásně propracovaných tratí, ale bohužel ještě dost nedokončených a rozpracovaných. Žirsere 170, určitě doporučuji stáhnout, i když je to jen kousek trati, tak rozhodně projeďte si to. S tím Hektorem jsme to moc na vysokou rychlost nevytáhli dneska. Samozřejmě, těším se na další videa, na další vlogy, asky a td. Videa z her a nechte like, komentář nebo odběr a no, co jiného dodat. Čau čau!